Muy bien. 5, 6. Bum. Ještě De vuelta, dale. Vamos de vuelta. Ještě. A nebo espera, pojď Bene, uděláme to na ten. No, vyčistíme si pracovní plochu a znova. Vamos, dale, vamos. Bene, udělej si ale stabilní základnu z tady tohle z toho. Na, tady. 1, 2. Bum. Bene, Vamos, de vuelta, vamos. Bene, nechceš to dělat tady na tom, na tom? Na 1, 2. 3. 4. 5. 5 Muy kostek. bien, hermoso. Ty to chceš přemístit. Ay. Já to chci Claro. přemístit. Počkej. Čtyři. Mě najdu, jestli to dělá pravou, tak to možná líp jde. Dělej to touhle rukou.